Vítejte opět všichni u této nové lekce UPM Mariánské lidové univerzity díla Marijina hnutí Focolare. Děkuji všem za zpětnou vazbu, připomínky a otázky, které jsme obdrželi v minulých lekcích. A právě proto jsme vytvořili novou rubriku na webových stránkách univerzity a tato rubrika nese název Dialogando. V ní se budeme snažit odpovídat na všechny vaše otázky, pochybnosti. A rád bych připomněl, že po této přednášce můžete nadále posílat všechny své připomínky a ohlasy. Rubrika bude aktualizována vždy týden před lekcí. Abych stručně shrnula cestu, kterou jsme spolu dosud ušli, po úvodní lekci jsme spolu s otcem Fabiem Ciardym viděli význam pravidel a stanov pro jejich zakladatele. Se sestrou Tizianou Merletti jsme se ponořili do role, kterou tyto stanovy hrají v životě těch, kteří patří k různým společenstvím. S Lucií Abbignente jsme prošli historii všeobecných stanov díla Marijina, jejich schválení a vztahy s římskokatolickou církví. S Adrianou Cosedu jsme pronikli do obsahu textu našich stanov. Zejména jsme se ponořili do prvních 3 částí, těch, které se týkají povahy, účelu a ducha, struktury a složení a konkrétních aspektů života díla. A teď přejdeme k obsahu lekce. V této a příští budeme pokračovat ve zkoumání dalších článků všeobecných stanov díla Marijina. Nejprve se ale zastavme u základního pojmu. V těchto lekcích jsme mluvili o pravidlech. Zde se toto slovo může zdát trochu obtížné, možná omezující svobodu, osobní svobodu. Chceme pochopit, jaká je souvislost mezi svobodou a pravidly. Zda jde o protikladné pojmy nebo jsou propojeny. Pomůže nám v tom Tommaso Bertolazzi, je to filozof, vědecký pracovník na Univerzitním institutu Sophia a věnuje se mladým lidem prostřednictvím konferencí, seminářů a spolupráci s mládeží. Vítej, Tommaso. Přejdeme k jádru této přednášky. Když mluvíme o stanovách, okamžitě nás napadnou pravidla a tedy svoboda, což je v dnešní společnosti také velké téma. Svoboda je velké slovo. Možná nejlépe vysvětluje ducha naší doby. V určitém ohledu je naše doba dobou svobody. Svobodu vyžadujeme, alespoň na západě nebo v západním světě tomu tak je. Svoboda je jedním ze jmen naší doby. Vědí to velká emancipační hnutí, která ve světě vznikají, ale ví to i trh. Vždyť, když se podíváte, skoro všechny reklamy, ať už je to auto, mixér nebo cokoliv, aby prodali výrobek, nabízejí, zaručují a slibují svobodu těm, kdo si výrobek koupí. Když si koupíš ten telefon, budeš svobodnější. Položme si otázku, když mluvíme o svobodě, o čem vlastně mluvíme? Předem upozorňuji, že na tuto otázku neodpovím definicí nebo vyčerpávajícím způsobem. Spíše bych rád otevřel jednu úvahu, v níž pak, jak doufám, můžete pokračovat tam, kde jste, s vaší komunitou. Otázka svobody, jak uvidíme, jak bylo avizováno, se pojí s další otázkou, a to je s otázkou pravidel. Takže podívejme se hned. Svoboda je slovo, které může oslovit více než pravidla a stanovy. Co ale máme na mysli, když mluvíme o svobodě? Zygmunt Bauman ve svém bestselleru Tekutá modernita, který vyšel před několika lety, používá velmi účinnou metaforu, když mluví o svobodě. Jde o metaforu jakéhosi švédského stolu. Jako při velké recepci spočívá obtížnost pouze ve výběru, ať už které chlebíčky nebo které dorty si dáme na talíř.
Tak je tomu i s naším světem. Je to svět plný možností. Žádná volba sama o sobě není špatná. Nikdo nebude odsuzovat někoho jiného za to, že si vybral chlebičky s lososem místo se šunkou. Pokud nedojde k nějaké chybě, neexistuje ale ani jistota, že jsme se rozhodli správně. Otázka jednotlivce, toho, kdo se rozhoduje, potom zní: využil jsem prostředky, které mám k dispozici, tím nejlepším způsobem? Stojíme před dilematem. Ve světě plném příležitostí rozhodovat se znamená ponechat stranou nekonečné množství možností. Stojíme tedy před problémem nadbytku, nikoli nedostatku. A v tomto druhu paradigmatu, kde se maximální svoboda shoduje se všemohoucností, se vše soustřeďuje na jednotlivce. Všechno závisí na mě. Je na jednotlivci, říká Bauman, aby objevil svou schopnost a tuto schopnost, aby dovedl až do krajnosti a aby si vybral cíle, k nímž lze tuto schopnost nejlépe uplatnit. To je k co možná největšímu uspokojení. To by se mohlo zdát ale i pozitivní. Neboli člověk nebo instituce si mohou vybrat, kým chtějí být. Chci říct, že identita člověka tak trochu vystupuje na povrch. Ve světě nekonečných příležitostí má jedinec zdánlivě možnost stát se kýmkoliv. Ale stát se kýmkoliv je však volba, která vylučuje jiné možnosti. Hůře ještě, pokud toho jedinec dosáhne a tím někým se stane, tam všechno končí. Další možnosti už nemá. Jakmile se jednou stane někým, už nemá možnost stát se někým jiným. Zkrátka, nejsi už svobodný, nejsi už sám sebou. Bauman konstatuje, že se ocitáme před paradoxem, který vyvolává úzkost. Nevědět, co si vybrat na straně jedné, může být iritující, na straně druhé ale opačně volba, která vylučuje všechny ostatní vícenásobné možnosti, a tedy absolutní využití svobody, je uzavřená, končí, už není. Tato myšlenka, kterou bychom mohli shrnout pod pojem absolutní svobody, je myšlenkou, pro kterou vlastně člověk nechce všechno, ale úplně všechno, celek. Je to iluze všemohoucnosti, o níž mistrně hovoří Bible onou slavnou pasáží v první knize Mojžíšově. Asi všichni to znáte, kde říká had ženě: když budete jíst ze stromu poznání dobrého a zlého, budete jako Bůh, protože se vám otevřou oči. Pomineme-li skutečnost, že hadi nemluví a ženy si mluvících hadů nevšímají, ale takové jsou literární žánry v Bibli, je představa hada představou absolutní svobody. Chce vlastnit celek, tedy chce vlastnit Boha. Chce být Bohem v podstatě. Snaha o absolutní svobodu má tedy svou protihodnotu. Bauman to říká velmi dobře a tou protihodnotou je úzkost. Naše doba je nejen dobou svobody, hledáním svobody, ale dobou úzkosti. Žijeme ve společnosti úzkosti z toho, že chceme všechno. Avšak už to, že máme omezené tělo, že mluvíme jedním jazykem a ne jiným, že jsme se narodili určitým rodičům a ne jiným, jistě dobrým, ale prostě těm daným rodičům, naznačuje limity naší situace. Nemůžeme si tedy vybrat všechno. Určité okolnosti jsou dány už tím, že jsme tady v tuto chvíli, v tomto čase, že jsme takový a takový, žili jsme v určitém kulturním a společenském prostředí a tak dále.
Volba se zdá být jediným způsobem, jak realizovat vlastní svobodu. Bez svobody a bez volby svoboda sama umírá. Je to velmi komplikované, zvláště když si vzpomeneme na určitý svět mladých lidí. V něm se člověk dostává do krize už jen tím, že neví ráno, jaké cereálie si má dát do mléka. Když mluvíme o svobodě, co s tím mají co společného pravidla? Takže teď pravidla, trochu jsme rozvedli téma svobody, ale to nám poslouží právě pro téma pravidel. Množství opakovaných voleb vytváří určitý návyk. To je zřejmé. Mnoho podobných návyků odpovídá společenskému stylu, tedy způsobu, jakým se k sobě lidé v určitých prostředích chovají. Dám příklad. Italové pijí po obědě kávu. Je to společenský zvyk, to znamená zvyk, který každý jedinec opakuje stále dokola a neopakuje ho jen jeden, ale mnoho lidí. Tento způsob interakce s ostatními, dělání nebo nedělání určitých věcí, se v určitém kontextu stává zvyklostí, návykem, zvykem. A právě spravedlnost, která je základem pravidel, jak uvidíme později, je aktem, jímž se zaručuje to, co je společnosti a každému členu vlastní. Tedy nějaké právo. Právo na život, právo mít v kapse tužku, právo pít kávu nebo něco jiného. Zkrátka právo něco vlastnit od malého předmětu až po něco velkého, jako je život. V tom případě zákon, a tady už se dostáváme k pravidlům, je popisem práva, tedy toho, co je každému vlastní, od života až po tužku, po kávu. Zákon tedy není omezením svobody, ale je způsobem, jakým se svoboda v určitém kontextu mezi určitými lidmi obvykle vyjadřuje a popisuje. Zákon popisuje organizovanou formu skupiny lidí. Když se tato organizační forma změní, protože se mění lidé, mění se svět, mění se okolnosti, ve kterých žijeme, pak se mění i zákony. A je to dobře. Je dobře, že se zákony mění, protože lidstvo roste ve vědomí, roste s ohledem na určité činy, které je třeba vykonávat nebo které se nemají vykonávat. Proto ve velmi abstraktním smyslu opakuji, zákon není omezením svobody, ale je popisem toho, jak se svoboda obvykle uskutečňuje. To znamená v určité skupině lidí. A jak se tato zásada vztahuje na náboženskou instituci? A to je podstatné, vzhledem k tomu, že se v některých lekcích zabýváme stanovami hnutí Focolare, tedy instituce, která sama o sobě zapadá do náboženského kontextu. Otázka je tu nezbytná. Věc sama o sobě není jednoduchá a tady musíme trochu být struční a přece jenom zjednodušovat. Organizace náboženského typu zde vpisují své zákony do nějakého základu. A tento základ není náhodný, ale je jím alespoň pro křesťanské organizace Bůh. Bible zná tento typ fungování, protože základní zákon Izraele je založen právě na tomto základu, kterým je Bůh. V knihách Leviticus a Deuteronomium, což jsou starobylé biblické knihy, které ustanoví zákon a hovoří o něm, je tento zákon ustanoven na základě principu a tímto principem je láska. Je to hezky řečeno, ale je to velmi složité. Podívejme se proč. Je to paradoxní totiž. Vždyť
Jak můžeme někoho nutit k lásce? Samotný akt lásky, který je sám o sobě aktem vyžadujícím největší svobodu a k tomu ho chceš nutit, jak to můžeme dělat? Je to biblický paradox. Předpisy lásky, o nich se zmiňuje Deuteronomium, totiž jakoby naznačovaly, že je v nich možné rozeznat určitou odezvu základní zkušenosti izraelského lidu. A to je zkušenost svobody. Podívejte, starověké národy, blízké Izraeli od Peršanů přes řeky až po Římany, neměli stejnou představu a zkušenost svobody jako Izrael. Protože svoboda pro ně byla politickou záležitostí. Řekněme, byl to jakýsi vztah k nadřízenému, k pánovi, tedy zda je či není otrok svobodný, nebo zda je občan proti otrokovi. Izrael má jinou zkušenost. Má zkušenost osvobození, kdy je to lid osvobozený Bohem. A tento akt osvobození zakládá identitu tohoto lidu. Izrael se stává lidem v okamžiku, kdy je osvobozen z útlaku otroctví. A jeho osvoboditelem je Bůh. Židé si tuto skutečnost osvobození připomínají ve své každodenní modlitbě. Láska je tu základem zákona, protože je to zkušenost svobody, kterou Bůh daroval lidu. Jestliže je tedy láska možná pouze jako vnitřně svobodný čin, pak umístit lásku do středu izraelského zákona znamená vložit tento zákon smlouvy mezi Bohem a lidem do agapické zkušenosti, tedy lásky, svobody, vyjití ze stavu otroctví. Pro Bibli jsou tedy láska, spravedlnost a svoboda troje-jediným prvkem, který jde ruku v ruce. A jak konkrétně v hnutí Focolare žít tento vztah mezi právem, pravidly a svobodou? Podívejme se na zvláštní skutečnost. Pokud je základem určitého zákona, jako je zákon hnutí Focolare, láska, pak je tento zákon slabý. Je slabý, křehký, protože je zřejmé, že pokud láska chybí, zákon se částečně nebo zcela rozpadá, ztrácí svůj smysl, protože ztrácí základ. A právě to je případ hnutí Focolare. Protože stanovy díla Mariina kladou jako předpoklad každého dalšího pravidla, tedy jako základ všeho, co je napsáno ve stanovách a pak v jednotlivých předpisech, pravidlech členů hnutí Focolare, klade vzájemnou lásku, vzájemnou a trvalou lásku. Skutečnost, že se vyžaduje nejen láska, ale i to, aby tato láska byla vzájemná, činí stanovy Focolare ještě slabšími, křehčími, protože implikují symfonii plurality svobody a nezištnosti. Nestačí, aby jeden člověk měl rád druhého. Nestačí, abych měl rád Valentínu. Je třeba oboustrannost. Bez vzájemné lásky tedy padá to, co následuje v pravidlech, tedy všechno. Stanovy Focolare se proto v souladu s Biblí odvolávají na svobodu svých členů. Jako bychom řekli, hnutí Focolare se vydává svobodě každého ze svých členů a proto se do velké míry vystavuje eventuální křehkosti a selhání, protože k lásce nemohu nikoho nutit. Za tímto účelem ale stanovy, a ještě předtím charisma Chiary Lubichové, v souladu s Novým zákonem ukazují cestu lásky. A touto cestou
nebo tuto cestu Chiara shrnuje do výrazu, který je plodem zkušenosti, je plodem zjevení a tím je Ježíš opuštěný. Ježíš opuštěný je zkušeností slabé, křehké lásky, zkušenost Boha, který umírá, slabý Bůh, který se vydává do rukou svobody žen a mužů, který tím, že tuto svobodu vytvořil, omezuje svou vlastní svobodu, je křehký Bůh, slabý Bůh. Pak není jiné cesty k lásce, než ta, kterou Ježíš o 9. hodině ve výkřiku opuštěnosti na kříži vyslovil, projevil, ukázal. Je to láska, která přijímá všechny, daruje se všem bez výhrad, naslouchá, dává obětí, jde stále dál, prochází vším, co Bůh není dnes, spočívá v rozděleních, konfliktech, ateismu všeho druhu, smutku, zklamání, které je někdy přítomno v některých našich společenstvích, komunitách a možná i proto, že už ani nevidíme apoštolské plody jako v minulosti. A to vše paradoxně znamená být v plném povolání. V povolání, kterým se Ježíš obrací ke každému členu hnutí Focolare. Jít tam, kde je Bůh přítomen jako ten, který je nepřítomen, nebo který se zdá být nepřítomen. Neexistuje tedy žádný smutek, žádné zklamání, žádný konflikt, žádné rozdělení, kterým by členové hnutí Focolare nebyli povoláni projít. A Tomáso, jakou radu bys dal mladým lidem? Jak je povzbudit, aby četli stanovy jako způsob, jak být svobodnější? To je dobrá otázka. Dovolte mi, abych odpověděl takto. Nedal bych žádnou radu mladým lidem. Spíš bych ji dal dospělým, kteří, pokud nechtějí ztratit těch několik málo mladých lidí, kteří zbyli, pokud chtějí ve věrnosti svému povolání, svému křesťanskému životu, svědčit o radosti evangelia mladým lidem, kteří patří do hnutí Focolare, ale i ostatním, kteří do něj nepatří, pak moje rada zní takto. Abychom brali vážně premisu neboli předpoklad, který je ve stanovách. Tedy žít vzájemnou lásku, to znamená umožnit, aby v našich vztazích přebývala láska, která už dnes, už tady a teď přebývá mezi námi. A je to láska, která o sobě vydává svědectví skrze nás. My se stáváme jakoby jejím hlasem, jejím vyjádřením, projevem, jejími spoluúčastníky ve svědectví lásky, pak tato láska přitáhne všechny k sobě. Ne k nám, ale k němu. A pak také možná povede i nás k tomu, abychom chtěli objevit tento doklad identity svobody, jim jsou stanovy. To však mohou učinit jen ti, kdo žijí a milují Ježíše opuštěného. Díky za krásnou přednášku, která nám otevřela novou perspektivu, ale která nás vede k tomu, abychom si i nadále kladli otázky na tato zásadní témata. A teď druhá přednáška. Možná někteří z vás už jste si všimli, že jsme poněkud změnili program uvedený na plakátku. Bylo v plánu se podívat trochu na cestu, kterou se církev vydala po fázi schvalování, což je ale také téma, kterého jsme se už dotkli, trochu s Lucí Abbignente minule, ale pak jsme si zároveň také díky vašim žádostem a příspěvkům uvědomili, že je možná větší zájem o to, abychom se věnovali i jiným typům témat souvisejících se stanovami. Tyto lekce jsou jako cesta, kterou stavíme společně. V minulé lekci jsme se zabývali prvními 3 částmi stanov,
Tentokrát se dozvíme více o 4. části, která je věnována orgánům všeobecného vedení díla. A za tímto účelem Lorenzo se vydal za Elisabetou Scomazzonovou a pojďme se společně podívat na rozhovor. Elisabetta Scomazzon. Elisabeto, vítej. Elizabeta je kanonistka, odbornice na otázky spojené s církevními hnutími a novými společenstvími v církvi. Je členkou školy ABBA, což je Mezinárodní studijní centrum hnutí Focolare. Rádi bychom se s tebou ponořili trochu hlouběji do kapitoly, která se týká řídících struktur, generálního vedení. Dnes se hodně používají i anglické termíny, například slovo governance. Ale governance a vláda, řízení, je to něco stejného? Ne. Jsou to jiné věci. Řízení je činnost vedení, usměrňování, která se uskutečňuje skrze stanovené úkoly, pověření, vykonávaná trvale, která může vykonávat jedna osoba nebo více. Governance je něco takového obecnějšího. Zabývá se šířejí tím způsobem, jak by se mělo nebo mohlo vládnout. Když si vezmeme slovník italského jazyka Treccani, podíváme se na heslo governance. Říká v obchodním jazyce způsob, styl nebo systém vedení a řízení podniku. Hovoříme-li o podniku, termínem governance správně popisujeme způsoby řízení s využitím pojmů a zásad, které jsou vlastní ekonomickému sektoru. Také při řízení církevních děl můžeme používat pojmy a zásady, které jsou z ekonomického sektoru, ovšem hodně upravené, tehdy pro zlepšení správy. Hnutí Focolare je něco jiného. Je to lid, zrozený z evangelia, se stanovami schválenými církví. Jsou to lidé různého věku, povolání, křesťané různých církví, věřící jiných náboženství a někteří i bez náboženského vyznání. Tito lidé jsou sjednoceni mezi sebou, jak jsme slyšeli i v jiných lekcích, aby dosáhli dokonalosti lásky a pak jednoty lidské rodiny. Na své cestě potřebuje tento lid, toto společenství, průvodce, a jak na obecné, tak na místní úrovni. Řídit tedy znamená pamatovat na to, co je charisma, připomínat, co je charisma, dbát na to, aby věci se rozvíjely podle charismatu, uvádět na pravou míru, pokud je třeba napravit nějakou chybu, pomáhat rozvoji a dělat zkrátka vše, co je třeba k tomu, aby dílo Marino šlo kupředu. Ale jak? Postupovat tak, aby ten, kdo dílo řídí, byl Ježíš mezi námi. Podle mých zkušeností je i pro čtení stanov nezbytné být v Ježíšově světle. Znamená to, musíme se zastavit, jít v jednotě vzájemně, ale také s Chiarou, s těmi, kdo dílo založili, ponořit se do jejich spisů, ponořit se do charizmatu. Dnešní lekce, jak si řekl Lorenzo, se zaměří právě na normy všeobecných stanov, které se týkají ústředních řídících orgánů díla Marina, a to na univerzální, mezinárodní rovině. Totiž v další lekci budeme hovořit o orgánech na úrovni zóny. Tyto orgány jsou už avizovány v článku 10, který se nachází v druhé části stanov, kde se hovoří o struktuře a složení díla. Když si přečtete článek 10, zjistíte, že jsou to valné shromáždění, centrum díla a generální rada. Říká se, že bez organizace, která by přinášela službu stabilní, nepřetržitou, uspořádanou,
uspořádanou jako právní kvalifikace, nelze v církvi žít lásku. A vidíme to i v písmu, ve skutcích apoštolů. Vzpomeňte si například na tu situaci, na nespokojenost, která vznikla, když vdovy nedostávaly svůj chléb při každodenním rozdělování a proto pak bylo vybráno 7 mužů. A to byl počátek jáhenské služby. Řídící orgány, tedy popsané ve všeobecných stanovách, jsou výrazem charizmatu. Jsou schopny ho vyjadřovat a chránit. Podívejme se na to. Struktura 4. části je rozdělena do kapitol. Řídící orgány jsou seřazeny podle důležitosti. První z nich je valné shromáždění. Jedná se o formu vlády mimořádného režimu, protože se koná ve zvláštní době. Dochází k ní tedy jednou za několik let. Pak ve 2. kapitole najdeme běžný režim, to znamená každodenní režim, který začíná ihned po skončení valného shromáždění a trvá až do dalšího shromáždění. A je to doba, která běží tedy od jednoho do druhého shromáždění. A tam patří prezidentka, spoluprezident, centrum díla, generální rada. Pak jsou tam ústřední delegáti a generální poradci. Vzhledem k málo času v této lekci nemohu se věnovat vyčerpávajícím způsobem, ale aspoň něco ke 4. části, aspoň pár podnětů pro vaše studium, společné studium. Mezi řídícími orgány má nepochybně zvláštní význam valné shromáždění. Je to kolegiální orgán. A co to znamená? Že je složeno z většího počtu osob. Svým složením zastupuje toto shromáždění celé dílo v centrech i v zónách. Je to tedy zastupitelský orgán. Naprostá většina členů díla Mariina není samozřejmě na shromáždění přítomna, ale může se zúčastnit prostřednictvím zonálních shromáždění a shromáždění větve, kde se volí zástupci. Podívejme se na složení. Jsou zde členové z titulu své funkce a členové volení. Členové z titulu své funkce, to znamená lidé, kteří jsou povoláni k účasti na valném shromáždění, protože plní už určitý úkol, tedy mají funkci, například prezidentka, spoluprezident, členové generální rady, ale také ústřední zodpovědní za různé aktivity a díla, která jsou podřízena centru díla. A pak volení členové, to znamená zvolení ad hoc zonálními shromážděními nebo radami větví a hnutí. Shromáždění může být řádné, tedy schází se v intervalech stanovených ve stanovách, tedy jednou za x let, anebo shromáždění mimořádné, když nastanou zvláštní důvody, které vyžadují jeho svolání mimo tyto intervaly. Ve stanovách nalezneme pravidla, která určují způsob svolávání shromáždění. Shromáždění má svůj jednací řád a postup, proceduru, jakou se utváří rozhodnutí shromáždění. To je, jaká je většina pro usnášení schopnost, kolik hlasů požaduje zvolení, kolik pro zvolení a tak dále. Jsou to normy, které jsou stanoveny kanonickým právem a další, které jsou řádné a specifické právě pro stanovy. Valné shromáždění má své zvláštní úkoly. Hlavním úkolem je zvolit prezidentku, spoluprezidenta a poradce centra díla. To je velmi důležitý úkol. A před touto dobou jsou plánovány 3 dny rekolekce, které mají připravit srdce všech na tento úkol. Vzývá se Duch Svatý, abychom byli vnímaví k jeho hlasu.
Potom další úlohou shromáždění je také změna stanov, schvalování pravidel. Zkrátka řešení těch nejdůležitějších záležitostí. Všechny tyto záležitosti shromažďuje a zadává centrum díla a poté je podle stanoveného postupu předkládá tak, aby se na shromáždění dostali. Jak vidíte, je velmi důležité, aby se každý účastník na shromáždění připravil. Nejenom těmi 3 dny duchovního cvičení, ale aby také připravil svou mysl. Protože každý účastník shromáždění má úlohu aktivní. Může totiž navrhnout, aby se podle postupu uvedeného v jednacím řádu projednávalo další téma. Téma, které se týká života díla. Z toho důvodu je důležité, aby každý byl v životě díla dobře formován, ale také o něm dobře informován. A teď přejdeme k běžnému režimu, který vede prezidentka, spoluprezident spolu s centrem díla a generální radou. Prezidentka, jak asi víte, je podle stanov volená Focolarinka, má autoritu nad celým dílem a zastupuje ho v rámci kanonického práva. Stanovy vymezují úkoly a způsob, jakým má prezidentka v závislosti na předmětu činnosti rozhodovat a vykonávat činnost, a to ve spolupráci se spoluprezidentem, ale také s centrálními delegáty a dalšími generálními poradci. A já vás srdečně zvu, abyste si přečetli články, ty, které vykreslují a popisují prezidentku. Jsou to velmi pěkné pasáže, ve kterých se můžeme tak do určité míry zrcadlit, podívat se, jaké je naše osobní směřování, ale pak jsou to i konkrétní úlohy. Jsou tam limity dané úkolem, dobou trvání, co se stane v případě úmrtí, rezignace nebo při překážce výkonu. Chtěla bych upozornit na to, že po skončení funkčního období prezidentka končí funkce všech generálních a zonálních orgánů. Spoluprezident. Spoluprezident je kněz Focolarín, který umožňuje prezidentce neustále jakési ověřování pro výkon její autority, přičemž pamatuje na to, že stačí 2 lidé, aby mohl být Ježíš přítomen. Spoluprezident pak má povinnost zastupování a pak vlastní povinnosti. Ve stanovách jsou také uvedena všechna pravidla, která souvisí s dobou trvání, případnou smrtí, rezignaci nebo znemožněným výkonem funkce. Jestli jsem to dobře pochopil, tak si řekla, že jsou 2 řídící orgány, centrum díla a generální rada. Jaký je rozdíl mezi nimi, mohla bys nám říci? Do norem, které upravují centrum díla a generální radu, dokázala Chiara originálně přenést to, co jí navrhl Duch Svatý a co potom schválila církev. Jinými slovy, jsou to 2 uskupení, 2 orgány s různými a určitými funkcemi, které mají zajistit jednotu díla Marina mezi různými složkami, tedy mezi větvemi s různými povoláními, které však stojí na 2 nosných strukturách, tvořených sekcí Focolarínů a Focolarínek. Centrum díla je orgán volený, to znamená v technickém slova smyslu reprezentantem celého díla. Shrnuje celé dílo a je voleno přímo valným shromážděním. Patří tam tedy prezidentka, spoluprezident, volení poradci, k ním se přidávají zodpovědní za sekce Focolarínů a Focolarínek, kteří jsou rovněž voleni svými shromážděními, a to právě kvůli specifické funkci těchto 2 sekcí. Poradcům centra díla svěřuje prezidentka aspekty, to už jste o tom slyšeli, a velké zóny, jsou to území ve světě. Centrum díla svolává prezidentka a předsedá mu. V případě překážky na její straně svolává spoluprezident.
má delikátní úkol řídit a spravovat celé dílo spolu s prezidentkou a zajišťuje jednotu a věrnost charizmatu. A právě proto se rozhodnutí přijímají 2/3 většinou, aby se zdůraznila důležitost co nejširšího podílu na rozhodování. A teď Generální rada. Generální rada se skládá z volených a jmenovaných členů. Je to orgán, který umožňuje různým složkám díla podílet se na řízení. Najdeme v ní fakticky všechny ty, kteří jsou zodpovědní za větve. Sekce, větve, hnutí, najdeme i dialogy zde. Prezidentka konzultuje s generální radou všechna rozhodnutí, která se týkají díla v důležitých záležitostech. Je to tedy místo pro sdílení, zodpovědnost, ale také pro rozhodování. Hlasování je často požadováno s poradním hlasem, to znamená, že vyjadřuje konzultaci. Jindy rada dává souhlas, aby byl nějaký akt či rozhodnutí dokončeno. A v tomto případě se vyžaduje 2/3 většina přítomných, aby rozhodnutí bylo co nejvíce výrazem jednoty díla, které rada zastupuje. V jiných případech, to je třetí hypotéza, stanovy žádají generální radu právě o rozhodnutí kolegiálním aktem. Všichni rovným dílem rozhodují a hlasují pro schválení rozpočtu a závěrečných účtů díla nebo sekcí, větví, hnutí, nebo rozhodují všechno to, kdy to prezidentka považuje za nutné. A jaký je právní rozdíl mezi volenými a jmenovanými členy? Jsou to dva různé způsoby plnění úlohy. Vezměme si tedy generálního poradce. Generální poradce se ujímá této funkce například prostřednictvím voleb. Je zvolen generálním shromážděním, anebo prostřednictvím jmenovacího aktu, kdy ho vybírá prezidentka a v některých případech požádá generální radu o souhlas, v jiných pouze o stanovisko k jeho osobě. A vraťme se ke generální radě, jak jsme již řekli, skládá se z volených a jmenovaných členů. Volení poradci jsou ti, které generální shromáždění vybírá z řad fokolarínů a fokolarínek s věčnými sliby a jejich počet je stejný pro mužskou a ženskou část. Podle rozhodnutí prezidentky, podle platných norem, jich nesmí být méně než 20. Dva zodpovědní za ženskou a mužskou sekci jsou rovněž volenými členy, protože byli zvoleni svými shromážděními. Stejně tak jsou voleni zodpovědní za větev diecézních kněží, jahnů, fokolarínů a zodpovědní za větve volontérů a volontérek, kteří byli zvoleni svými shromážděními. A pak tu máme jmenované poradce. V tomto případě jsem říkala, že k převzetí tohoto úkolu je zapotřebí souhlasu nebo stanoviska rady. A ti prakticky odpovídají ústředním zodpovědným za větve a hnutí a těm, kteří jsou zodpovědní za dialogy. K ním je třeba připočítat sekretáře pro setkání biskupů, přátel hnutí Focolare, a ty fokolarinky, které jmenuje prezidentka tak, aby počet členů a členek rady byl stejný. Tímto způsobem je zdůrazněna důležitost propojení mužské a ženské složky, a to díky tomuto ustanovení, které najdeme ve stanovách. Členům díla Mariina z jiných církví než katolické církve, ačkoliv podle stanov nemohou zastávat volené úřady ani být jmenováni do vedení, avšak jim nic nebrání v tom, aby se účastnili zasedání generální rady a tak přinášeli svůj specifický příspěvek.
Nelze zapomenout na článek 145 stanov, který říká, že je třeba si vyžádat jejich stanovisko, a to v nejvhodnější formě a kdykoliv je to nutné, aby se zohlednilo myšlení a praxe jejich příslušných církví a společenství. Na závěr této otázky nemohu opomenout zmínku o generálním dekretu, který vydalo Dikasterium pro laiky, rodinu a život a který se týká mezinárodního ústředního řízení. Byl vyhlášen 3. června 2021 a týká se právě této části generálních stanov. Jak víte, dílo Marino podléhá jurisdikci Dikasteria pro laiky, rodinu a život, to znamená pod pravomoc tohoto dikasteria. Dekret se týká doby trvání a počtu řídících mandátů, který je stanoven na maximálně 10 let, namísto 12, jak bylo stanoveno v našich stanovách. A dále se týká zastoupení členů při procesu volby do mezinárodního řídícího orgánu mezinárodních sdruženích věřících. Tento dekret má sílu zákona a je závazný pro všechna sdružení, která byla uznána nebo zřízena dikasteriem. Takže je závazný pro nás dílo Marino. Byla jmenována tedy komise, která pracuje na revizi všeobecných stanov právě proto, aby je uvedla do souladu s tímto dekretem. Jaký je cíl dekretu? Je to podpora zdravé výměny ve správních nebo spíš řídících orgánech, aby byla autorita konaná jako autentická služba, která se vyjadřuje v církevním společenství, a také, aby se zabránilo projevům příliš osobního přístupu a přivlastňování. Přípravná komise pracuje na tom, aby návrhy na změnu stanov byly známy a posouzeny v centru a v zónách a usnadnily tak práci při schvalování na shromáždění. Dobře, Elizabeto, ale každý člen díla Marina musí mít možnost účastnit se reformních procesů, rozhodnutí, voleb. Co o tom říkají stanovy? Tady bych udělala premisu. Struktura díla Marina, Sdružení věřících, spojuje všechny, kdo patří k dílu, v jediném podnětu rozmachu k Bohu a k jednotě a zároveň zachovává rozdíly mezi členy. Existují větve, tak, aby byla zajištěna jasnost závazku každého z nich, ale také, aby byla zaručena podpora, která je úměrná osobnímu povolání člena. Větve, které jsou svěřeny zodpovědným, kteří žijí stejný ideál podle tohoto povolání. Tato struktura předpokládá všeobecné stanovy díla Marina pro celé hnutí, tedy obecná pravidla života pro život díla jako celku, a pak pravidla. To jsou takové zvláštní stanovy pro každou větev, kde je možné formulovat účast každého člověka na reformách, rozhodnutích a také na všem, co je pro život potřebné. Stanovy předpokládají pluralitu struktur společenství, řekla bych snahu o jednotu v lásce a pluralitu, kde se každý prostřednictvím svého vlastního odvětví, větve na úrovni generální správy vyjadřuje prostřednictvím své vlastní odpovědné osoby v generální radě, jak jsme slyšeli, a pak ve valném shromáždění skrze právoplatné členy a rovněž volený z vlastních řad. Pak jsou to fokolaríni a fokolárínky, kteří se zcela zasvěcují životu v díle Maríně, tedy konají zasvěcení, přijímají evangelní rady, sliby nebo přísliby. Jsou tedy právoplatnými členy a všichni přispívají, hlasují, a to prostřednictvím zonálního
shromáždění. Stanovy sjednocují tím, že rozlišují, trochu tak na způsob trojiční jednoty, tedy aby každý mohl najít řádný způsob, jak se podílet na životě i na řízení celého díla. Díky, Elizabeto, za tento cenný příspěvek a také za to, že si nám pomohla lépe porozumět tomuto tématu, této důležité kapitole. Díky. Díky Tomásovi a Elizabetě a každému z vás za pozornost. Rádi bychom připomněli, že tato přednáška je k dispozici na kanálu YouTube Focolare a najdete ji také na našich webových stránkách, kde si můžete stáhnout také všechny texty přednášek a rubriku Dialogando s různými otázkami a odpověďmi. Kdo chce, každý může přispět na náklady tohoto kurzu kliknutím na tlačítko Donate na úvodní stránce našeho webu. Nashledanou tedy na další přednášce, která se uskuteční 10. května. Těšíme se na vás, nenechte si to ujít.